Čau, já jsem Bet a vítám vás u dalšího videa. A tohle to bude zase takzvaný random shit, protože ten minulý se vám docela hodně líbil, což musím nechat, a za což jsem teda hodně rád, že se vám líbil, protože je taková nejlepší verze videa. Tak jo, a mám tady trošku rozfázovaný, jak by tady ten vlog měl vypadat, takže se do toho pustíme. Je to vlastně spojený s tím minulým videem, který minulý týden vyšlo. A v tom videu to bylo výhody 46 odběratelů. No, tak se to uploadnul v pátek večer, myslím kolem 8 hodiny se to uploadlo. No, a tak jsem řekl OK, no, už jsem na to kašel. No, ani jsem se nepodíval jako, jestli mi to někdo lajknul, nebo něco takového, to jsem se nedíval. Podíval jsem se až v sobotu, ale až zase večer. Jo, ale podíval jsem se ráno, což normálně dělám, ale podíval jsem se až večer. Kolik to má těch lajků teď? No, lajků to má nějaký 4-5, nevím, to jsem se teď zapomněl podívat, kolik to má teďka přesně, ale podívám se a 50 odběratelů. A řekl jsem si, sakra. Já jsem totiž doufal, že to video bude pravdivý s těma 46 odběratelama, tak 14 dní, 3 týdny. Prostě, že to vydrží. Jak jsem se tak podíval, tak to vydrželo ani ne 24 hodin a už je to celý. A to video, a to je jedno, já jsem na to strašně rád. Nevím, jestli teďka nemusíte samozřejmě dávat, přestat odebírat v žádném případě, já jsem za těch 50 odběratelů strašně rád, ale tohle to mě fakt jako strašně překvapilo. Tak já se vám ozvu, až zase na něco přijdu. Čau. Wow, lidi. Tak na to, že je 22.2., což je únor, kdo byste náhodou nevěděli, 2016, tak já jsem tady v bundě a pod tím mám tričko, svítí sluníčko, je bezmrak, tady ani nefouká lidi, tady ani nefouká. A já bych tohleto počasí teda na únor vůbec netypoval, abych se přiznal. Tam někde venčí psa, já jsem nahoře, jsou baráky. Wow, hele, počkejte, tady je nějaká díra tady je. Hele, táborák, ale jestli můžeme jedu dělat pitní. Tyjo, teďka jsem na něco vzpomněl. Já vlastně si to správně pamatuju. Tak poslední, vlastně ty všechny random shity, tak u všech byl rybník. Vlastně u jednoho, teď jsem natočil jeden random shit, OK, ale byl u něj rybník. A já jsem dostal nápad, že neměli porušit tradici potopení kamery, takže jdeme ještě potopit kameru. OK, tak jo. Teďka už zase se zvukem. A bez kritiky. Fuj, tak jo. Oh my god. Jako jo, vážně tady je to hezky. Vypadá, že mi teďka bude svítit, sakra. Jinak, takže tradice už je zase kompletní. Už zase máme záběr podvodový hotový. No, doufám, že jsem tam nic nenechal, ale myslím si, že ne. Jinak, to si zase dám takhle. Jinak asi teďka nic nového nevyjde, ve čtvrtek vyjde zase klasický video. Lidi, tam něco je. Wow. Hej. Je lidi, ale tam jako vážně něco je. Nahoře. Počkejte. Já to obejdu. Tam nic není. Zase, když nic neuvidíte, chodit tam nepůjdu, ale asi tam nic není. Pohled, možná nějaký zvíře.
No, ale tak tady je to docela dost rozbahněný. Ale tady jsem nikdy nešel, tak to jdem prubnout. Teď chodím tudy. A je teďka to sluníčko, je po té cestě. A já půjdu směrka nahoru. Tak, pojď. Aha. Wow. Wow. A když tady jsem, tak já se tady aspoň vymočím. Wow, lidi. Takhle jsem nikdy na kolejích nestál. Wow. Ale nechci to riskovat. Nechápu, jak to ti zamilovaní můžou dělat, ty vole. Že pokud se na tohle kouká nějaký scénárista a chtěl by o Jihlavě natočit nějaký dokument nebo něco takového, tak prosím vás, vidíte tady takhle vede kolej, takhle vede vlak. Tak prosím vás, byste byli schopni tady natočit ten vlak, protože to by byl fakt nádherný záběr. No, ale teďka přijdeme trošku normálně. Hele, lidi, chtěl jsem to vzít tady po cestě. Můžete vidět zde. A akorát, že když se na ní pořádně podíváte, tak ona je megasticky rozbahněná. Ale jakože fakticky strašně. No. Jde? Takže já to asi přehodnotím a půjdu stejnou cestou zpátky, protože tudy prostě, tady prostě nechce moc jít. Prostě nechce. Už jsem tady zase na sluníčku, tamhle je rybníček, no a já už nevím, co bych vám ještě měl tady říct. Když docházejí nová nápady, o čem bych vám tady mohl povídat. Ale podle mě ještě něco by se našlo. Vidíte co, vykašleme se na náš rybníček a půjdeme tady po cestičce. Ha! Takže, to je teďka budu mít slunko v zádech, takže pěkně na hovno. Takže, bych už to tady možná i ukončil, takhle hezky navysluní. Já se s vámi loučím, moje jméno je Bet a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa. Čau, čau! Začalo se to tady nějak množit lidma, asi bych toho měl nechat, nebo si budu myslet, že jsem úplně mentálně postižený, že jsem utekl z Bohnic.